První místo ve skupině D obsadil Riovec. Mario, po dlouhé době ti vidím s úsměvem na tváři, jak to vypadalo v té základní skupině, jsi spokojený se svým výsledkem? No, tak postoupil jsem jako vítěz, takže jsem spokojený, to je jasný. A kromě toho Dluba, jako to byl nejtěžší zápas, jinak proběhlo všechno hladce. Hrál s Dlubem někdy na onlineu poslední dobou, nebo ty jsi možná neměl moc čas trénovat na tuhle lanku? No, nehrál jsem s ním, ale pamatuju si, že jsem ho potkal v první lize. Tam jsem ho teda taky vyřadil, to bylo online a jinak od té doby jsem s ním ani snad nikdy nehrál. Co říkáš na rozhodování v playoff, tam máš Tykeho, který taky celkem je nováčkem, i když je to oldschooler, co to, toho duelu očekáváš? Tak já ho vůbec neznám, nevím, nikdy jsem s ním, možná jsem s ním ani nikdy nehrál, nevím no, ale určitě ho nebudu podceňovat. S čím jsi šel do tohoto turnaje, chtěl bys se dostat určitě do semifinále? Jo, určitě bych se tam chtěl dostat. Tak budeme držet palce. Jo, díky.